A rozprostřete se tady. Kotí. No já chytnu. Ovna. Ryb. Bacha, dělo zprava, jo? Na vás. To je tak nehezmaná. Bá, trafím. Ne, ráno se ptajte, chvíli. To je propaganda. Ty jsi propaganda. Tvoje máma. Vítnu se vám, zmrde. Doufám, jestli to bude pozdrav. Zase rozděl, ty jste zase nasázený do sebe. Je zima, vole. Ne. Tak si za to, vole. Ne, nechtěl. Nechom, to je doma. Připni to. Si svete za půlstný reaktor. Víme to poslední si rozsmíl, když mrdal všechny ty obory, že? Mhm. Tady vidíš klíč k naši. A rozprostřete se tady. To nebudem volat přes Discord, budem dělat rozkazy přes to, přes bubeníka. Já bych šel na ICQ. Já bych šel na Skype. Nejdeme normálně volat, normálně. Ne, natáhneme si kelímkovou. Jo, tak to by byl next level. To chci vidět. Přebyte si nepalte, uběhneme zase. Aby, já bych posílal rozkazy fakcem. Já ho taky ti tam to. Ve jedna až pěti pracovních dnů. Jak bych všem hodu vybíjel nejrychlejší dokončit. Napravo je nějaká vajka tam schovaná. Jo, já vím. Akorát mi to jdem pomoct PGčkám, rozprostřete se tady a palte. Kotrem. Bacha na kapku. Nice. Ten. Už to jiný nás úplně vyvíjí. Vlevo. Přesně, palte doleva. Nejgeji tu. Ne. Zdrhejte, zpátky už jsme přiběhli. To prostě... Čupněte si tady, palte. To mrdám, vole. Dobrá, vole. Tam je kupa NMáku a jeden vlastní, koho si myslíš, že trefím, ty vole, když už někoho trefím. Popopeněte tady k tomu kamenu. A rozprostřete se tady. Kámen. Nůžky. Kde? Papíl. Jak? Bulí. Vole na tam. Jak jsem tam to minul jeden, tyhle. Já dám hit do toho. Jich bylo pár deset, když to dala. Ta škočáč. Dva po sobě, dobrý. Už jsem pochopil, jak se to dělá. No vidí, chytrý klučina. Ta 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 ta
to je špatná strana. To je útok? Nebo co to je? Za rozkaz. To jsou granátnice. Právě to mluví něco jako... No. Dáváme se! Dáváme se dopředu, dovedu! Svačinka na šatý špinníka do bytky. Nebo třeba to. Svačinka to chybí. Dej mu, pořádně mu dej, doufko, do nosu. Normálně teď mám chuť na smažnou čibulek. Už. Ale Britom nežádnou nedá. To nedám. Yes, jo. Vole, on mají čaj. Až to pijou. Nebo třeba. No jde, no ne, jaká jde. Co dělá batarjo? Máže, máže. Kafka ze zadu, kafka ze zadu. To je daleko. No, už je u těch našich ocasů. No. Tak máme tu vypnočovský, vypnočovský, ne, teda. Mrtvý druh. To dáma zápasej. Fajtili. Ať zápasej. My štíle na ně. Jeden hit. Až hit. Co děláš? Proč jsi spolu umovu? Nevím. Aha, jo, dobré. Přijdeš na šert, já střílím po našich. Já jako mi nevěděl za longshot. Dobro. Je mi to jednodušší, jak je jako chvíl. My name's Jeff. Mane taky by mohla být naše hymna to. No. Poběžte. No. Super, dobrý. Až budeme vole prusáci, tak to bude. A teď si přiznejte, kdo strčí tu 500 do toho jukeboxu. Co? To je jukebox, taková věc, která hraje za peníze. A to se nepamatuju, já jsem už jiná generace. Víš, ale jsem taky no. Spotify, ale platilo se za písničku, ne měsíčně. Spotify máš je zdarma, vole. To jo, ale tak to jo. Spotify žádám o to. Kde to mělo kom? Kde to? No, bum. A kde to mělo cloud? To nemělo cloud. To mělo takovou věc, říkalo se jí CD. A to se tam měnilo. Já myslel, že to mělo... To je nějaký starý USBčko, ne? Ale počkej, to byl iPad, ten iPod, vole, to si pleteš. Ne, já jsem viděl pána času, já jsem viděl pána času, tam to bylo. Jo, to za našich mladých let byl pán času ještě černobílej. A byl to edukativní pořad na BBC. No ano, vidíš. Časy se mění. To našich mladých let ještě prodávali vlnky. Kavka za náma, jo. Tam jich malý, kde ještě kavka nebyla. Ne, asi se chodil pešky. Na našich malých jsme strali ještě do loterii, ne? Jo, teammate. Dobrý. Co je? Silnej šatý. Už je druhej tuhle hru. Tak jako já nevím, jak byl, my se jdeme furt
nechci do kastrolu, protože víš co, záchod bude. A to je to pak... porci, dva kavkaři, bacha. Pak se... No vidíš to, no. Ty mama nehodíš pak na kac na hlávku. To pohybám, víš. Mamo. Mamo. A pojďme mě ten, když ti uděláš se do toho díra, no. Ale to už je jako... Máš používat dobrý... Přebejte se, nepalte. Najděte si mě. A popište. A já, mě nikdo nehoní, já nikam nepoběžím. Utok! Pořádně se roztáhnete. Rabě si se málo roztáh. My crashli warbandy. Jste to napravo na tu lineu. To nejde, a běžel, a běžel, a běžel, a zničil nic. Slyšíte, nechoďte na tu Artinu, jdem doprava. Lajka. Tak prej ne, no. Já běžím za Dropkem, vole. No. Co, že to pušuje? On Zíku promarnil si svou šanci. A co? No a v lajku. Piku? Čekaj, oni se kryjou, oni se nenechají zastřelit. Zastavte to a zkuste palit na ně. No, další headshot. No, další headshot. Pánové, stojíte až moc zvláně. Já když se netrefím, vole, tak... To je headshot. Jako tady na nás alert, já nevím, může vidět. Proč nemám... Proč nemám už štětu? Nemáš. To jsi zahazoval. Já když jsem sebral tu vlajku, tak mi to zahodilo mušketu. Tak ji nezahazujeme. Jste si měl nejspíš. Náboje navíc, no. Náboje navíc u sebe, nebo my... už docházet. A pořádně se dostaněte teďka. Jste měl náboje navíc ještě k tomu meči. No, mám KD4. Já 10. No, minulou hru jsem měl KD, žádná celá 33. Ale potřebuji netrefím toho koně. Netrefíš, ne? Co je třetí, vole? Já mám po 3 kily mít, než bych měl mít, vole. Já myslím, že 6 kilů, vole, 6 enemy a 3 vlastní, vole, jsem zabil. No, Honziku. Ale za mnou, pojďte. Já jsem vystřelil třetí, než to řeklo. A že by je to vlastní. Ale já chci sex. Já ukážu, takže ta informace. Teď se zpívá písnice, že sex nechcem, tak říkám, já chci, jo. Teď je otázka, já jsem slyšel si včera. Včera jsem se požral až moc rychle, jo, nic nebylo. A to vadí. Péro. Ježiš. Ježiš, já jsem na první vstupu. Ježiš, jsi ten první, vole, co se požral, jak rychle. Jakoby mi to něco připomnělo. V ostatní prostě pijete pomalu, vole. Protože vždycky, když piju pomalu já, tak jsem kreten. A když piju normálně, tak v ostatní pijou pomalu. Nebo no, si tak... to pijnej. Kdo je ten kreten? Tak sám si řekl, že jsi zložil moc rychle, takže si asi nepil normálně. Ne, jsem přišel s prázdným žaludkem, vole, už byl problém. To f? Shit. Já se asi ani nestihnu napojit na sebe 58, ale co to jsem zapil warbandy. 7 kilů ještě fitný. Spíš ne. Tak jako už nemají pointy, tak nemoc. Mají dva. Mají ještě dva. Štěstí a hrabi, to je. To mají nic. Už nemají. Třeba já hodně. Charger. Ne, pochod dál, to chargeovat. Já potřebuji killy. To se nestalo, čtvrtej. Trefíš. Jo, zabil jsem 5 enemy a 4 vlastní. Teď už charge? Už all charge. Ne, ještě není all charge, až oba týmy 0. Takže to nebude jen. Ne, no už jste, pojďte do charge. Jako jim, tak si do něj ještě vystřelat.
Píku, pojď, to zvládneš. Pojď, bych teď tykal. Já ti udělám morální podporu. Zabiju jsem jedno. Lajka. Já už se nechci spavnout. Já už slyším. Jsem zkoušel nalákat soupeře od topíka, aby mohl zabíjet. Uprlimete! Špatně si zblesnul. Vyřešeno. Máte stejný knír. Třeba bohu zdrhat. Máš vousy, jak vousům patří knír. Dobře, ale... Už tam máme, ty vůz máme po vlajku, jo? Vlajka se despawnula, no. Hruza. Že se čeká na Overtona. Pojď do Overtona, nech zabije. Věříme ti. To je válka. Tak to už tam ani nejde, to na ně musíme dojít. Jo. Kamarád, jako Frančouš je kamarády s Britama. Honzíku? Tady máš tu vlajku, jak jsi chtěl. Ano. Tyjo, jak vejde. Já chci si dělat spod ním totiž. No nic lidi, tohle je pro dnešek všechno. Příští pátek máme klasický event. Jeden vrlo. Už je 9 přesně, takže. To nejsou už životy, to jsou, kolikrát se můžou ještě, můžeme spawnout, to jsme my. U nich je jenom jeden. Zrada. Lidi na turnej, přepojte se na druhý Discord, já zatím jdu, pápa. Hej. Čus. Ahoj. A jim, jo. Tak trošku roší život. Jdu to tašou. Jdu vysílat. Měj se. Dobrý večer. Čau. Čus. Já jdu hrát finama. Tak čau. Enjoy. Žiž.